Ministr zahraničních věcí České republiky Jakub Kulhánek, teď ve speciálním vysílání zpravodajské 24. Zdravím po telefonu, pane ministře, dobrý den. Co tomu mohu říkat? Rozhodně to tak není. Ano, já jsem i hned po tom, co pan velvyslanec Rusko oznámilo, že přechází na striktní paritu, co se týče počtu pracovníků na vyhostila 20 našich diplomatů, tak já to bude ještě předmětem, to bude ještě předmětem. Ale třeba to by nebylo to nejhorší, ale představte si, to by nebylo to nejhorší. Já jsem ruské straně včera vzkázal, že pokud se naši diplomaté, těch 20 diplomatů, tak počet pracovníků na ruské ambasádě tak, aby odpovídal tomu současnému počtu. Sníží se, Rusko reagovalo na to naše oznámení, to znamená, bude ta parita odpovídat tomu, co ruská, tedy tomu počtu pracovníků na ruské ambasádě bude odpovídat počtu pracovníků na české ambasádě. A nyní snižujeme a je opět, já říkám, počtu pracovníků. Prosím to, nechte na případná jednání, jsou... Když jsem sem! Ruská diplomacie, myslím, to říká i veřejně, takže i to, co si vyslechl pan velvyslanec Pivoňka, kopírovalo tam vyjádření ruských představitelů. Co dělá Křenek ostrozubý, když toká? Že ano, to je správná odpověď. Tady Česko se snaží destruovat vzájemné vztahy. To je názor Ruska. Nicméně my postupujeme jako suverénní země. My postupujeme na základě informací od našich bezpečnostních složek a proto jsme vyhostili také těch 18 zpravodajců. Pane redaktore, dnes jsem po tajném spojení informoval velvyslance tři. Dále jsem hovořil s několika velvyslanci tady v Praze. Já mám boty z umělé hmoty, že pravděpodobně dojde k dalšímu vyhošťování, ale prosím, nechme to na jednotlivé země NATO a EU, aby ty kroky oznámili jejich vlády. Zatím platí, pokud se... Ministr zahraničních věcí České republiky Jakub Kulhánek v našem vysílání.